Tempomat pomáhá s udržováním zvolené rychlosti vozidla, aniž byste museli používat pedály. Stisknutím tohoto spínače aktivujete tempomat. Upozorňujeme, že tato funkce je dostupná pouze v rychlosti nad 30 km za hodinu. Aktivace funkce a sledování cestovní rychlosti je potvrzena rozsvícením této zelené kontrolky a zobrazením zprávy Tempomat zapnut nebo Tempomat na přístrojové desce. Chcete-li nastavit cestovní rychlost, stiskněte jedno z těchto tlačítek. Vaše aktuální rychlost se poté uloží. Cestovní rychlost můžete změnit opakovaným stisknutím tlačítka plus a minus. Jakmile se cestovní rychlost uloží, můžete uvolnit nohu z plynového pedálu. Samozřejmě můžete kdykoliv dočasně převzít zpět kontrolu nad zrychlováním vozidla, a to prudkým sešlápnutím plynového pedálu za bod odporu. Po dobu překročení cestovní rychlosti bude cestovní rychlost na přístrojové desce blikat. K návratu na cestovní rychlost uvolněte plynový pedál. Po několika sekundách přejde vozidlo zpět na cestovní rychlost. Systém lze přepnout do pohotovostního režimu se šlápnutím brzdového pedálu nebo stisknutím tohoto spínače O. Cestovní rychlost zůstává uložena a na přístrojové desce zšedne. Tuto rychlost můžete znovu aktivovat stisknutím tohoto spínače za jízdy rychlostí vyšší než 30 km za hodinu. Obnoví se naposledy uložená rychlost. Chcete-li opětovně aktivovat funkci a ignorovat uloženou rychlost, stiskněte toto tlačítko. Vaše aktuální rychlost se poté uloží. Pokud chcete funkci zcela deaktivovat, stiskněte původní spínač. Vypnutí funkce je potvrzeno zhasnutím zelené kontrolky a příslušné zprávy. Předchozí nastavená rychlost již nebude uložena. Upozorňujeme, že v prudkém klesání se systému nemusí podařit zachovat cestovní rychlost, o čemž budete informováni na přístrojové desce. V takovém případě je nutné převzít kontrolu nad rychlostí. Je nutné zdůraznit, že tato funkce je pouze doplňkový asistenční systém, který nemůže nahradit ani dodržování rychlostních omezení, ani vaši bdělost. Vždy mějte nohy připravené poblíž pedálu, abyste mohli v případě potřeby reagovat.